se mi to dobře, tak já jsem původně měl hrát to dítě. Konec jsme se na poslední chvíli rozhodli, že budu hrát toho tátu. Takže mě se to hraje dobře. Já mám jako děti rád furt, myslím, že mluvím jejich jazykem. A vždycky to tak bylo, tak jsem rád, že to konečně můžu nějak využít. Jako zvířat se bojím víc než dětí, jo. Děti mi nevadí a děti jsou vlastně super. Myslím, že mě to spíš tak jako nabíjí. Já se vždycky těším, až mi to dítě dají do ruky. Tohle je takový spíš, my tomu říkáme s Jirkou, Ben Stiller styl, jako je to komedie a strašně dobře napsaná. A já jsem hrozně ráda, že v Čechách začaly vznikat takovýhle komedie. Už od vlastníků vlastně jsem měla radost, když jsem četla ten scénář a tady ten scénář je opravdu strašně dobře napsaný. My s Terkou jsme fakt jako na sebe navázeni leta. Já myslím, že dokonce je to jeden z mých nejbližších, nejli nejbližší člověk jako na planetě. A samozřejmě, že pak trošku složitý s někým takovým, kde je spíš jako sestra hrát pár, ale už jsme si to zahráli dříve, jako pamatuju si nějaké jako líbačky před kamerou, tak bylo to vždycky divný, ale nebylo to vidět. takže věřím, že i tady to zvládneme. Jirka je úžasný, prostě Marl, který jako by děti nemá, tak jako s nima se super zvládá situace. Terka taky, prostě zase dítě má, takže tam opak ta zkušenost je. Celý to se to upeklo tak, že Jirka Mádl mě doporučil jako režiséra tady na ten film producentovi Ludvíkovi Marečkovi a já jsem zrovna v té době měl doma půlroční miminko, takže mi přišlo, že to je tak jako, že to tak asi má být, dělat tady tuhle tu věc, takže jsem se do toho pustil. Jo, jako dělám si srandu z toho, že tomu štěstíčku umím jít naproti, když si jako debit zvolím film, který je o dětech a jsou tam ještě i zvířata, je tam velká scéna s poníkama, ale říkal jsem si, že na co mám být připravený, tak na to připravený jsem a na co se nedá připravit, tak s tím si asi nemá smysl dělat starosti a uvidíme. Musíme se hlavně těm dětem i těm zvířatům co nejvíc přizpůsobovat. No.